Vyber si. To bylo jasný. Samozřejmě. To bylo jasný. Já chci být černý kůň. Okay. Tak já budu zelený. Modrá. Budeme se střídat? Třeba řeknu já jméno, ty. Mm-hmm. Dobře. Jo? Jo. Ok. Mohl by tam pak dávat i jejich fotku, by mohl vždycky najít. To tam vždycky hodíme prostřed tý fotky, no. Myslím, že bych řekl hodíme, vole. Ale počkej, měli bychom, kdybychom třeba nikdo nevěděl, jak ten, jak tady na osoba vypadá, tak abychom tady měli, když tak na Instagramu nějak, jako to, no. Dneska jsem viděl podcast s jednou buchtou. Můžu začít? Jo, tak jo. No. Ne, začne, začne. Dělej. Začni, Ježíš. Jmenuje se jak Lenka Jeřábková. Tak, ty ukáž. Podívej se. Dneska jsem si tam viděl podcast, mě tak napadla. Usinaje to bylo. Co? Usinaje to bylo na podcast. Jo, Usinaje. To je ono, že? Jo. Dneska mám, nejde to, nejde to. Ukáž. Follow. Vy se smětel, už je tam, ne? Ona dělá only. To dělá OnlyFans, jo. Ten má only friend. OK, no, takže jo. No to je přesně, no já vím, no. Ty vole. Prej, nula. Krev a mlíčko, jak si krev říká. Krev a mlíčko, ale no, potřebuji no. Nějaký obličej někde. Rostudou mě ty. Ten zadek. Proporce. Ty oči obrovský. Křivky. Jako takhle jo, tohle je moc hezký. Ukaži Natálii, ukaži Natálii. Takhle v obliči. Jenže pak jak je bez make-upu. To je jasný, ale tak musíme, my budeme bohužel hodnotit v úzovkách jenom podle... Přesně. Podle Instagramu. Podle fotek. Že samozřejmě jako realita může být pak trošku jako jiná. Já si tohle se na video nelíbí. Blondětá. Co to myslíš ty? To děláme třeba... Neříkej to, napiš to. Jo, neříkej a napiš. Od jedničky do desítky, od jedničky do desítky, desítka, ale musí být úplně jakože fakt strop. Dobře. Počkej, kámo. Já nechci být hnedka jakože přestřel, ale... Ukaž ještě. Nějakou chybu musím ale mít. Jo, to, jako, to je slušný, no. Já teda jsem říkal klukům, já nejsem úplně na krev a mlíko, jo. Na rozdíl od nich, teda co. Ale... já mám radši spíš jako takový, jako ty, jako útlejší křivky. Ale jako je hezká, je hezká. Pojď! Jako, je hezká. Jdeme na to. Aha. Ty vole, nevím. Myslím si, že dneska se mnou nebudu bavit. Dneska spíš na chodbě. Tak, kolik máme? 7, 7,5, 9,5. Ty bo, hustý. A jako počkej, chtěl jsem na 10, ale... Já taky chtěl 10, ale jako nedám. Já to si ještě musíme nechat trošku jako rezervu, ne? No, samozřejmě... s Natálkou začali trošku jako... Ale já samozřejmě nechci, aby se to hodnotíme vzhled, nehodnotíme si ten člověkem rozumíš, jo? No, je jasný, tak... když nevím, kdo to je. Taky no, ale fakt je protože pak budeme hodit... Jo, jako pro vás si myslím ideál. Myslím si, že pak budeme hodnotit borce a vím, koho tam dám. Co je tvůj Miss World, no? Docela sledovat nového borce na Instagramu. No co? Jo, tak počkej, pak si dáme... Já si s ním fotku volat, to má být, jako. Pak si dáme gay verzi. My to nebudeme komentovat, jo? Můžem to jako lehce třeba komentovat, když bude co. Proč dala 7? Já nesnáším fotky jenom v prádle a fakt jako ukazování jenom prsou, zadku. Ale toho hodnotíš, že to je takový charakter. Ne. To je pořád vzhled. Ale to je vzhled. A tak jelikož dělá OnlyFans, tak asi musí, ale když to nemáš ráda, úplně v pohodě. Ale jako mně se fakt líbilo, má všechno, co má mít, holka. Jako určitě... Ty jsi 10,5. Si pamatuju, jak jsi na Lafem dal 4 za plavky a mi tady do té televize jediný hodnotě. Ty jak jsi mě dal? Jak jsi dal 4? Jo. Jak jsme hodnotili ty plavky, pamatuj si to? Já jsem si to trval prdel, a pak jsem prohrál něco. Podle mě jsem prohrál, počo, tu Hideaway. Hideaway jsme prohráli kvůli tomu. No to, co, tak měli jsme hodnotit plavky a nešli vidět. To co? Tak jdem dál, tak mám tady. Máš mám. Domy Alagia. Víme asi, jak vypadá. Ukaž, můžu sobě, Víme. Jsem pozvala k sobě do podcastu na příští týden. A dojde? Mhm. To musí na dobrý číslo. Ne, tak jako vyloženě prostě fakt taky. Jako jo. Jdem na to. Podle vzhledu, jo. Jaj. Mhm. Kolik má David? 8. 8, 8 a půl, 9 a 10. Já, hrozně hubená na mě. No, to mě se líbí, no. Mně taky, no. Mm.
Mě takhle v obličeji je nádherná. Jo, je krásná. Já jsem vždycky s kámošem pojedná. Ale krásná. Ale hodně hodná, jako, ale to neřešíme. To neřešíme. Ale to samý, takový... Taková ještě holčička, dobunka. Ona je moc hezká, moc hezká. Na slovo holčička to si dávám pozor. Jo. Ty jsem jednou někde řekl a nedopadlo to dobře. Fakt? Co stalo? Ty vole, kámo, to nevíš? To ne. Jsem měl aféru jako svině. A co jsi měl? Na tom koupališti. A co? No ty moje příběhy takový, že jo, sexuální, jak jsem dřív vyprávil, a to zrovna shodou okolností. A už nevyprávíš? Ten klip, už ne. ten klip, o kterém mluvím, tak ten zrovna Domia Aládžia tehdy sdílel na Instagramu, takže jako, jakože proti mě. Takže Domčo. To je trošku budy mínus, samozřejmě. Domčo, padla ti devítka. Ale co to je, jako, co to je? No, prostě jsem říkal jsem prostě storku, no. Že když prostě jsme s kámošem na koupališti někde, takže prostě jak tam chodí ty mladí, že jo, ty holky prostě jako v plavkách a prostě, a řekl jsem holčičky, jo, a teď to samozřejmě vyznělo hrozně blbě, že jo, ale myslel jsem prostě mladý holky, jo, kolem 20, ne, kolem 20 prostě. Třeba, a ne, vole, 12 letý, jo, a prostě, no a ještě jsem jako samozřejmě tak, že jsme z toho vždycky s kámošem úplně jako, že čumíme, že jo, že jsme nadržený a takový, jsem to přehrál, jo, samozřejmě, jo, jako se bavíme chlapi mezi sebou, tak jsem to ale řekl jako na streamu a někdo z toho udělal klip a hodilo se to na TikTok a teď se rozjela obrovská vlna feministický skupiny do mě a úplně jako brutál, jakože brutál, mě chodilo třeba denně 200 zpráv na Instagram, ty úchyle, říznu koule a takhle a já úplně, ty vole. Přitom jako já fakt takový jako nejsem, kámo, já fakt takový nejsem, ale tak jsme se normálně prostě jako bavili jsme se tak jako s klukama na streamu, prostě jak chlapi mezi sebou. Normálně. Normálně prostě, holka na tom, vidíš, má tam prostě tanga i vidět celá prdel, no tak ježiš, tak se to potom podíváš, že jo, normální, ty vole, ne. Já už se nepodíval. Já vím, že ne, kdyby to nebyla Natálka samozřejmě, kdyby šla Natálka, tak jo. Ale, jo, a prostě doma jsme se bavili, no jenomže jako vyznělo to blbě, já jsem řekl holčička. Ježiš vole. No a pak to sdílal Frýsku. Mnohý kunde, jdu do prdele. Frýsku mě kvůli tomu vyhrotil, že jo, právě. Sibiřan, že jo, Domia Aládžia to sdílela. Tak, kámo. No kámo, já vole, jsem o něm taky slyšel nějaký věcičky, že jo. Ne, ale počkej. Prvěme to, počkej, no, to řešíme to a napíšeme tady Free Koko, skut. OK, jdem dál. Teďka já třeba. No a počkej, co jsi tam chtěl říct, tak to řekni Zbíně. Já to řekl. No. Jak jsem dělal to promo na to Red Face, chtěl mě do toho Red Faceu. No. A že jestli by můžu dělat promo, říkám, že jo, ale pak jsem se nad tím zastavil, říkám, jako, že co z toho budu mít, že tam půjdu. A on jako, že budu dostávat prostě pozvánky na ty gala večery, jo, jo. Na konference, na všechno, do VIPka lístky. A že mi třeba sežene nějakou kampaň, kdyby něco. No a že jo, a včera měli Red Face konferenci první. A byl Frýsku s tím Adamem, ne? Nebo kdo to byl? Jo, taky. A samozřejmě rádě. Bez pozvánky vůbec ne. Mě pozvali. On mě pozval. On tě pozval, kámo. A mě naslíbil to, že mě pozve. A já jsem musel dělat promo, protože on tam je něco spolu, něco. Šel jsem dělat promo a Borec mi ani nenapsal, ty vole. Takže Frýsku to je. Ale prej to byl hrozný bizár, jakože... O to nejde, víš, kámo, jako... A jde o princip. Jde o princip. On mi něco řekl. Já jsem pomohl, prostě jsem to sdílel, Dostal jsem promo, ne, čistě to bylo za free, úplně za free, já jsem tam, neblbý, no. Do Plzně celý den jsem strávil, udělal jsem prostě promo. Teď normálně za macku, teď jsi to ušetřil, no. A Borec, kámo, ani nenapíše nám blbou konferenci. A by the way, Free Scoot, který sdílel tady to na mě a mě vyhrotil tady za to, že jsem praseva to, že se chovám k ženám jak to, jak si hrál na gentlemana, tak jsem pak zjistil, že ty vole posílal 12-letým holkám jako ptáka, že jo. Ne, to byla kauza, jo, nezletilým holkám byla kauza, on se to i omlouval veřejně. Normálně posílal svýho ptáka normálně nezletilým holkám a mě Borec vyhrotil. 12 je málo. No, nezletilým, tak to mohlo být 14, 13, 14, no to je jedno. To zastávám, vole. No, právě. A tenhle Borec o mě řekne, že já jsem, vole, se neumím chovat k holkám, ty vole. Já, vole, který jsem normálně řekl jenom normální příběh, že se prostě koukáme na holky, trošku jsem to řekl úchylně, nic uznávám, ale ve výsledku jako to nebylo nic, jako nikomu jsem nic neudělal. Ty víš, jak to myslíš, no, to jasně. Prostě z tebe jde takhle. Přesně tak, jako když se bavíme normálně chlapi mezi sebou, že jo, no akorát já jsem si neuvědomil, že to vlastně jako je na streamu a... Kolik dáte Frisku to vid z desítky? Jedna. Kámo, já tomu Borcovi. Za co? Ne, počkej, ale fakt jenom vzhled. Jenom vzhled, jo. Takže počkej, tak jsme do toho hodili i chlapa, jo? Jo. Snažím se být objektivní, vyloženě, nebudu teďkom brát své sympatie, ksicht, vole, sympatie, nesympatie. Teď jsem ksicht. Ho viděla tam v Red Faceu zrovna, no, právě, si ho pamatuju. On má vypadá jak z Talibanu, ty vole, má ty vousy, ty vole. To mi nevadí, ale mě vadí, ale... vole, jako...
Víš, co mě na něj hrozně sere, ty chlupy, jak mu lezou, kámo. On je celkově takový ten... Strapes, prostě, nebo skvíčí dosti. Má soukromý profil. On si hraje, vole. On tě sleduje. No jasně, on je hotovej. Kámo. No, on je hotovej. Nula! Ale počkej, jako fakt řešíš jenom vzhled. Jenom vzhled. No vole, vzhled. Borec na 2 sekundy, vole, tak mu tady jeden borec neuvíš. Já nevím. Kámo, co si se rozmyšlíš, vole? Taliban, vole. Tolik. Proč tolik? Kolik jste mu dali? Minus 15. Minus Tak já jsem to bral fakt jako normálně. Tak jenom vzhledově prostě. No. Kolik mu dala? Trojku. Ty vole, nevím, mě hrozně vadí, jak furt pokořuje. No, jako ale hrozný hrb, vole. Jo, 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 jo. A já jsem byl jeho fanoušek, vole, mi se líbily jeho videa, ale je to kokot. Já jsem mě nesledoval, já jsem jmenoval ty jeho písničky. Je hrozně, hrozně arrogantní takový, na mě působí strašně arrogantně. Strašně arrogantně, nemůžu si pomoct. On má vlastně dodělaný zuby, má udělaný. Jo, ale já mu teďka fandím, vole, já mu teďka toho, vole, já mu teďka sdílím jeho TikToky, dávám mu reposty, vole. Má no, víc úprav jak já. A jdeš já. Ale on to nedostane. Ne, každý. Já mám ten nos udělaný, no. A ty? Prsa. Jenom. Mm-hmm. No tak on vlastně má víc super. Než mi dohromady. Vlastně jo. Já mám zadek. No on má nový TikTok. Kamo a... No já jsem viděl. Třeba 500 zhlédnutí jenom. Fakt. Nikdy. No a on nemá ani jako lajky na tom, na Instagramu jako na tom. Tohle jsem viděl jeho Instagram. Jak to, že, alebo má teď ten, viď? Ale fakt jsem viděl tohle jeho Instagram, co se koukal před pár dny. A má na fotkách já jako vím, pár tisíc jenom jakože. No. No a jak ty jsi nám něco psal, tak on si potom dal soukromý profil. Má strašně profil. Málo. No, hlavně... Jo, počkej, on nás vyhrotil na tom ten náš podcast, ale, jo? Ale asi nesoukromý. Jo, jo, taky nasralo. Že, už, já... může mít, že už může mít každý podcast, ty vole. Jako. A to mě nasralo taky, vole, že já mu dělám promo a pak hejtí to, co dělám, kde jsem součástí. Já už to asi myslel čistě jako na tobě. A možná i na mě. Ale vole, neuvědomuje si to, vole, že tam jsem já, vole, který mu udělal kámo promo. Ne, on si to uvědomuje. A uvědomuje, tak jako jasně, že není blbej. Ví, kdo to dělá ten podcast, ne? Jde do hajzlu, kámo, s tím jsem mě fakt nasral. Jakože se furt kámo má potřebu se pořád do někoho srát, víš, jakože pořád se chápu, že zareagoval, že jsem tam napsal, vole, že... Ale já podporuju, vole, já jsem to dával repost a... Napsal jsem už ho podporu, že no, držím palce za lidem, co začínají tvořit videa na internetu. To jo, ale první komenty mu napsal co? Něco, že co jsi mu tam napsal? Něco, že stejně měl 3000... Jo, že měl stejně 3000 zhlédnutí. Jo, že měl stejně 3000 zhlédnutí. A to měl přes 200 000 followerů, že jo. Jo, něco takovýho. A jako teďka jsem viděl, že to repostil, že ho podporuješ, ale... No a na fotce, kámo, na Instagramu mě... má třeba 2000-3000 lajků, jako. Kámo, jsem... A to má, vole, 120 000, to má já víc, jsem... já mám 37 000 a mám 5500, vole, na tom, na fotce. Já si myslím, kámo, že má měl být zholený zhlédnutí, vole. A žerete mu to, že měl tolik holek. Já jo, vole, já si v tom myslím. A jako jo, já si myslím, jo, že jo. Ty holky jsou jednodušší. Jo, jo, jo. Já jsem si, když jo. Jsi nějakým způsobem víš, jako mluvíš? Známá, známej, že jo, tak to jde jednoduše potom. Co je, že žere mu to ani za hovno, vole. Já si myslím, že jako, nevím, ale počkej, kolik, přes 200. Kolik procent je nezletilých, kámo? Tak 50% si myslím, že bylo pod 15. Ne, ale, no jako nevím, no, 200 je dost, jako upřímně, já nevím, kolik mu je. Tak 20. 26, 5, tak nějak jako... ne. To starý, vole. To je... Jak starý. Ty vole... starý. Jo, sorry. Mně bude v úterý 39. Ale ne, že spíš, vole... Ale... Tady, že v komentářích vyhlašujou tu, vole, Zuzu, že má 70 borců. Jasně, no. Nevím, že vole... Kamu, já bych se nedělal, kdyby byl panic ještě, vole. Ne, to ne. Já tomu jako věřím, že měl jako dost, nevím, jestli 200, úplně... Ale jako věřím, ty holky prostě na to jako jdou, jako některý, no, je to vidí jako... vidí čísla, jo, vidí čísla a vidí jako, že dělá... Tady zběh. My jo. Zběh. Tady se podívej na... Ale je to ale jako, to je ale jasný příklad, kámo. Zbíňa. Ale tak ty jsi český kluk, jako zase, jo. No prostě, že máš podle jako neko hype, že jo? A pojď se, kolik ti píše kund? No, jako píše, a jenom se takhle, jenom se takhle... Jak kund? Holek, holek říkám. Co to chtěl říct, že bych žal můj vtip, vole, na píči. Jo, víš co, to je prostě, ale tak jsi český kluk, jako to zase jako klobouk dolů. Ale víš, jakože prostě je to tak, no ty holky no to je, vidějí je, a... Je. A je to...